ty vole. Teď jsem tady něco rozkop, ale to vůbec není důležitý, ty vole. Tady ten, ty vole. To je tvrdý. Jako ale je na tam ketchup. Ale je tam ketchup, to je pravda, ty vole. Takže počkej, já na to vstanu. Dej mi chvíli, já na to vstanu, ty vole. Počkej, dej mi chvilku, ty vole, počkej. Já musím skorigovat rovnováhu, ale jde to strašně tvrdě. Protože na mě tady už točí bezkomorové, a jak je tady úplně plno. Všude co mám, všude jsou, já nevím, co mám s nimi dělat. Já jsem se na ně učil takovou. A on to je hovnoplatný, hovnoplatný. Když na vás útočí maskomorové, jo, tak neupoužívejte Expelliarmus. Protože to je hovnoplatný, jo. Používejte Maldaky doprava, jo, vole. A ježiš, mě to nějak padá, jo. Sněz. Počkej, ty vole. Našel. A ty, kdo mě posunul židli? Počkej, my nesmíme rozházet dálky, vole. Jaký dárky? Počkej, tu není červenec? Ne. Tak to jsem pěkně v prdeli. Počkej, já jsem úplně mrtě střízlivý. Počkej. A já ti ukážu takový speciální triček, ty vole. Ale to musíš mi dát chvíliku času. Jo, protože to je strašně těžká příprava. Ale ty vole, to nechceš, ty vole. To prostě to se může stavit do půjčka. A ten toast si dát takhle na tvář, jo? A prostě to musíš pak strašně běhat dokola. Strašně. Počkej, mě zbytí toast. To je Vánočka. Dokonce, tyhle. Ty dokonce i Vánočka. To je pak Vánočka. Počkej. Je to strašně složitý. Konečně. Je to strašně hnusný.